Takže ahojte lidi, vítám vás u další mojí Minecraftí série. Teď tudíž u druhého dílu našeho, našeho Minecraftování. A dneska bychom si asi dodělávali domeček, nebo i spíš naši caveku, jakoby náš menší domeček. A tak, takže já jsem si chtěl tohle, zvuky, protože v minulém díle jsem to byl docela hodně nahlas. A kdybyste mi psali něco na tamto video, tak bohužel to v tomto videu neudělám, protože ty dva díly nahrávám hned po sobě, takže to udělám až ve třetím dílu, kdy si to přečtu a uvidím, co se dá a nedá dělat. Zatím bych si chtěl jenom tady zvětšit tu náš takový ten menší baráček. Já myslím, že jsem šel zombík. Vole. A krumpáč, takže další krumpáček si vyrobíme. Tak to. A já se budu muset vydat na jídlo, protože vůbec nemám co jíst. To je hodně, ale hodně smutné, tyjo. Tak. Tady sundám ten strop, protože se mi to opravdu nelíbí. Tak. Hop, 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 hop. Jo, a tady ještě to prodloužit opět. Jaj, tady to máme nějaký. Jaj, mamo. Vypadá to aspoň, že to fakt takhle rostlo. Co se stavím, ty vole? Bože. Mamma mia. Jinak doufám, že se vám ty díly budou líbit, že mě nevypískáte hned u prvního dílu. A byl bych rád, kdyby jsem se dostal opravdu třeba mně by stačilo 10 000 odběrů, protože to, kdybych měl opravdu opravdu i 1000 odběrů, tyjo, tak já byl by se nehorázně rád, protože by se na mě dívalo 1000 lidí a pořád by to přirůstalo a to opravdu super prostě. Takže bych jsem byl rád, kdyby jsem se aspoň takhle vysoko dostal. A nejsem jako ty naivní lidi, co si myslí, že natočí video a dostanou se vysoko jako Minecraft, to opravdu jako, to mě úplně vždycky rozesmálo, protože jak se dívám na ty jeho videa, tak mu tam jedno napsal, že natočil jedno video a za jedno video dostal víc lajků než Minecraft. To je opravdu jako, to jsou úplně tak debilní věci, to je až je to fakt k pláči, protože to je jako mohl mít víc, ale proč to tam píše, když to je snad jedno, ne, tyjo, fakt to nechápu takovýhle lidi, prostě ne.
vůbec neskoušej, otevři se. No. Teď to ještě můžem protáhnout víc, já potřebuju další krumpáč. Víš co? Víš co? Takhle na tebe, takhle. Takhle. Protáhnu to aspoň ještě o 2. Ale se mi tu nespawne nic. Hop, hop. Můžu to dát nahoru tu torčku. Já nemám to jídlo. Nic, tak změna plánu. Jdeme se kouknout, jestli to není nějaký prasátko. Slepičky, super, pojď sem. Neblaho, aspoň něco. Já už umírám. Ne. Já umřu. Ne. Umírám. Ne. Sakra. Pojď sem. Mám hlad. Sebral jsem to. Hop. Prosím. Prosím, je to něco. Prase, jo, pozor, ty čuníky. Jenom jedno. Je super, no. Tady je jenom jedno prase. Jo, dobrý. Ještě je tu jedno. Jo, tak jídlo máme zatím. Tak jídlo máme postaráno. Nehraju na pí? Ne. Jsem si že hraju na peaceful. A proč mi to neubírá ty healy? To mi má ubírat healy, ne, když jsem to. Když nemám tamto. Hop. Proč nemám ten? Já mám 1.5 se série tu. Jak se tomu říká, tyjo? Patch 1.5 něco. A mě někdo volá, já se omlouvám. Tak, jednu. A já se opravdu omlouvám, že je to tak krátký, ale já se bojím, že jsem zase nepřetáhl. Takže já jsem rád, že jste si zkoukli toto video. Budu rád za každý like, odběr a buďte happy. A uvidíme se u dalšího dílu z naší série Minecraft. Tak se mějte, hrajte Minecraft a buďte happy. Tak jo, tak čau.